To je těžká hra. Nemáš žel... To je těžká hra, fakt že jo, dejte mi to na kartu, prosím vás šéfe, kolik to bylo 150? Z banky... Ale já dlužím jim bance $100. Ty vole, dej tam 250. Dej si 150 na kartu. A... V pohodě. Už dlužím jenom 950? Tak. Elektrika je zaplacená. I když nevím přesně, k čemu mi to je, ale dobře. Prodáváme ještě hodně věcí, tak to je v pohodě. Takže kofefe, ještě máme dva kusy kofefe. Koukej, jak stojí, nemůže se vyčurat bez toaleťáku. Počkat, ale to není... Ježišmarja. Kdo pro boha používá toaleťák po vyčurání? Doslova, když jste doma, tak se vyserete, neutřete si prdel a prostě to vypláchnete ve vaně, ne? Ve sprše. Co je za problém? Já už jsem to několikrát zažil, když byla krize. Dáš tam tu rýži? Dá tam tu rýži? Tak. Dáme tady bulanky. To umíš v sauně, přesně, to se vypaří v sauně tou vysokou teplotou. Ta špinavá prdel. Nevidím v tom problém. Já si myslím, že lidé moc citlivěli. Představte si, že někdo používá bidet. Dokážete si to představit? Že jste tak rozmazlení, že používáte bidet? A hlavně nechápu lidi, co se vychčijou nebo vyserou a hned spláchnou. Prostě spláchneš potom večer, až už nikdo z rodiny nepůjde, ne? Plýtvání vodou jak svině. Tak, tady si to dám blíž. Kočičí žrádlo, tak. Tak se to dělá na vesnici, aby se ušetřila voda. Kdo jde spát jako první, tak spláchne celou tu celodenní rodinnou nálož. Tak. Většinou to je na mě, no, to splachování, protože já chodím spát jako poslední. Tak, ty jsou malinké, to dáme takhle před sebe. No, po dvou to dá... Ne, po třech by to šlo i. Po třech. Já nevím, proč se tak snažím zbytečně, když to je úplně jedno. Co hned prodalo? Proč to nevezmu zepředu z toho regálu? Strašné. Hej, proč ne Fall Guys? Pro mě zábava, pro tebe minus cash? No, to je přesně důvod, proč nehraju Fall Guys. Protože to je pro mě minus cash. To je logické, ne? To jsem moc nepochopil teď. Ty vole. Dívejte se na to, sušenky Darkside. Sladké a čokoládové už od roku 1666. Tak ty jsi už debil, či čo? Ty jsi čistý vagón! Ty jsi fakt chod tady vyšetřit! Tak. No, jsem mohl po dvou. Ty vole, já tady mám zboží tak za $2000 teď. No pepperoni pizza! Hovno. Vidíte chat, tohle to není minus cash, tahle ta hra je plus cash. Ten kid to nepochopil. Ha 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 ha
Čau, šefe. Čest. A mám tady další polotmavý citron birel. Škoda, že si nedáš. Vidíte, že ta tvrdá práce ve hře se vyplácí i v reálném životě. Pane Turoň, děkuju převlice za 200 pádio, šéfe. Jste moc hodný na mě. Děkuju moc, šéfíku. Děkuju za ročil datne. Čistý magor. Čistý magor, děkuju. Ty vole, já si musím dát zítra klisty, už cítím nějaký divný pohyby ve střevě. Tak. Máme to všechno. Tak musíme jenom počkat, až se to prodá. Venku máš místo ještě? Nejde o místo, to už jsou zbytky jenom. To už jsou zbytky. To doplníme, až se to prodá. Počkat, tady chybí jedny pleny. Pleny máme. Chliak chinín. Chinín. To je náhoda. Vy máte revma zrovna, když začala první světová válka. Však se nebojte, my vás už dáme dohromady. Pište si. Chinín. A klistýr. Ale pořádný. Otázkou je, splachneš to potom, nebo až večer? Až večer. Až večer. Tak. No, chtělo by to na dnu. Tuj vole, no. To, abychom už sehnali pomalovali jistě další nábytek. To můžeme dát tady. Já mám v tom rád pořádek ve svém obchodě. Všechno musí mít své místo. Všechno musí mít své místo. Tady můžeme dát ještě tu čokošku klidně. Tak. Dáme to trošku více dozadu. Tak. Dáme tady ještě jednu čokošku. The Dark Side. Perfektní. 50 se stahuje výplata, 50 banka splátka. Jo, to je pravda, 50 je splátka banka, 50 výplata. Jasně, jasně. Nechceš makat zadarmo, Reste? Kolik tady máme? 250, docela to frčí. Jaký tady máme další upgradey? Další? No to asi ne. Newspaper, coffee machine. Dáme si tady, budeme prodávat noviny. Není špatný nápad, uložíme si to. Jaký máme rating? 2%. When a customer buy something, jasně no. Takže když, jo jasně, máme 1%, když tady najde to, co chce. Ale to bych musel ještě pro ovoce, pro zeleninu, úplně pro všechno, to nemůžete přeci sám všechno stíhat, musíte počkat, až budete mít prachy. Ten si koupil bělidlo. Je připraven jít se dívat na Lighthouse, ači. Konečně si někdo koupí džusík, no, konečně to někdo využil. Někdo využil juice up. Apple Store. Babiš nám slíbil v Praze Apple Store a kde ho máme? Kde ho máme? Už já se nemůžu dočkat, až se budu dívat do výloh v Apple Storeu. Bachaj, nejseš moc bohatý, aby nepřišel Pavel s progresivním zdaněním. Po včerejšku. To poslední, na co Pavel myslí, je progresivní zdanění. Včera konečně pocítil tu chuť peněz a už nikdy by progresivní zdanění nechtěl. Co tam skáče vzadu, co to dělá? Tak, nějaký žrádles by to chtělo. Ty vole, viděli jste teď, co udělala Demi Lovato? Demi Lovato šla do krámu během korony. Nějaký organický obchod nebo tak něco. A měli tam cedulku dieta, jako dietní jídla. A ona tam věla po těch prodavačích, že dieta, že to slovo jí trigruje, protože měla anorexii. A rozjela s nimi válku na Instagramu. Prostě během korony, kdy obchody jsou rády, že žijou, tak Demi Lovato
bohatá svinka se rozhodla, že jí uráží v obchodě slovo dieta a rozjede s nima beef na Instagramu. Já už se fakt posedu normálně z těchto těch rozmazlených bohatých celebrit snowflakeů. Kdo může brát vážně heroinovou smažku? Ne asi. Tak, doufám, že koupí noviny. Top 10 vydělávajících youtuberů v dnešním plátku. Dobrý den, pane. A nechtěl. Top 10 youtuberů v dnešním plátku. Zjistěte, kdo vydělává 13 milionů měsíčně. Neuvěříte, kdo je na druhém místě. Demi byla trigger, že v sekci dieta nebylo párno na hubnutíčko. Jo, no. Jo. Pavel Fischer. The one and only. Tak, co teď můžeme dělat? Teď můžeme čekat jenom na peníze. Já bych rád tohleto, rád bych ten stůl věnoval nápojům. Jo, rád bych to věnoval nápojům. Tady nemáme nikde chipsy. Chipsy budou tady. Ono by se to chtělo pojmenovat, abych věděl, co tam mám dávat. Tady budou chipsy. Tady bude rýže. Ono, až se to vyprodá, já už si nebudu pamatovat, co tam bylo. Kolej, že si tady nemůžete udělat nějaký notýsky. To by bylo fajn. Noviny. 250 zadávám, dobré lobe, ale... Ne, že ne. Kam bychom se mezi tím mohli podívat? Počkat, pleny doplníme. Pleny okamžitě doplníme. Ano. 1 až 6? To je jako gamble? To je jako kupte si, to jsou plenky jako gamble, že tam bude buď 1 až 6 plenek. Gamble plenky, no to mě poser. Můžeš tu mít chlaďák na pití? Na pití nepotřebujete chlaďák. Ale jako jo, můžete mít chlaďák, ale na polotovarní burgery. Hned bych kupoval ty pleny, kdyby to byla gamba. Dobrý večer, pane, když tak můžete zkusit King of Retail, kde vidíte lidi, jak se kupují přímo z regálu a nakonec můžete dát své logo na dveře. King of Retail, já znám jenom ten Medieval Shop, jestli si to pamatujete. King of Retail, to zní dobře. I want problems, always. Hned zapomeň, že by se měla říkat to nemilovat to. Když už je teď bez pohladky. OK, a tam přímo... OK, to vypadá dobře. Hele, ten King of Retail vypadá fakt dobře. Mrknu na to, díky. 93% pozitivních hodnocení. King of Retail vypadá fakt, že díky za tip, mrknu na to. Bombastik si díky za to, pade. Nezapomeň, že by se mělo říkat to demilovato, když už je teď bezpohlavní. A demilovato. No radši nic, já nechci být zlý. Já jsem chtěl zmínit můj velký žilnatý penis, ale radši to... Je to nevhodné, okej? Okay? Už nejsem perťák, abych říkal tyhle ty trapné věci. Děkuju Bombastixi za to, pade, děkuju šéfe. Měli jsme tady někde... Tady je ryža. Nic. Nebudu oprzlý hovat. Tak, nádhera, dáme tady bulanky. Ty vole, představte si, že by ta rýže za chvilku začala mluvit checkloudovým hlasem. Jako bude mluvit jeden z polštářků, až vyjdou nový bulanci, protože si zaplatil dubbing za 8000. Já jsem to chtěl též, ale nestihl jsem to. King of Retail, to vypadá dobře, ale no. Tak, today was a good day. Musíme teď vydělat cash akorát na... Nevím na co. Ono je dobré kupovat si asi i ten coffee machine, protože to jsou nekonečný prachy. To nemusíte vůbec nějak doplňovat. To máte prostě neomezeně, jak ty noviny, tak ten juice up. To máte neomezeně a nemusíte nic řešit.
Tak, když to zezelená, tak to znamená, že je konec dne. Tak asi jedeme dom. Jedeme dom. Střelíš polštář a uslyšíš. Cože? No to teda tak bude, no. To tak bude. Už se na to těšíte. Počkat, tady podíváme se ještě nějaký... Projdeme si všechny shopy, abychom věděli. Abychom věděli, co kde je. Další rest to tady prodává. Ukažte, nemáte tady Wagyu? Kdyby tady byl Tom Lincoln, tak už by tady udělal bordel. Jak to, že tady neprodáváte Wagyu steaky? A co je tady? Good price. Tvoj důvok, ale narůstá. A ne? Nedlužím ti nic. Co to je chytré reči namysleného stramera? Ty vole, že bych prodal ovladač? To taky můžu. PlayStation 5. Normal price, current price, no. To potom... To dobře otočíme, tady tyhle ty věci. Petře, můj kamaráde, díky za 14 měsíců mezi námi. Toto letí, tvůj dluh v lokále narůstá. A ne, nedlužím ti nic, jsou to jen chytré řeči namyšleného streamera. Petře, sorry, ale já nezapomínám. Já mám paměť jako slon. Dlužíš mi 5 pivíček v lokálu za to, jak jsem ti již... Jak už několikrát jsem ti zachránil prdel v replayi, když jsi mi nedodal záběry a musel jsem to za tebe žehlit. No jo. Odpouštím, ale nezapomínám. Per aspera ad astra. Jsou moc drahé. No, to asi nechci, děkuju. Kde my jsme? Jsme úplně blbě. Rovně a doleva a jsme doma. Elektroniku nebudeš moc prodávat, dokud nebudeš mít 50% reputaci. Ty vole, jak to víš, Zoidy, ty jsi to hrál? Já se divím, že někdo tuhletu gamesku hrál, ale okej, děkuju za tip. Děkuju Petře, děkuju za 14 měsíců. Kdy zajdeme na ten chmelomok božský lok? Tak, uděláme klasickou rutinu večerní. Podle mě to je úplně zbytečné, to dirtiness, urine a úplně zbytečné to je. Změňte mou mysl, když spáš v obchodě, kolik máš reputaci, tak tam ti to píše. Okej, jdu se mrknout. Vyděláme ještě nějaký peníze. A potom zase půjdeme do velkoskladu na hodně velký nákup. Normálně mu se zdá večer o jeho obchodě, to je dobrý muž. Jak se jmenovala ta horodová hra, kde jsi prodávač v noční večerce? Convenience store? Myslím. No, chat. Ty birely už mi nějak nechutnají, asi si dám jedno pivo. Ty jablka pořád jedou se mnou. Mě nechtějí opustit. Až přijedeš, bohužel. Změnil se satek v Praze, chodíš jen do výřivek na terase, které jsou mimochodem tak kilák od mého baráku. A jo, to je pravda vlastně, Petře, že to je, že ty seš u Libně. Mě vůbec nedocvaklo, že seš u Libně. To je pravda. Já vždycky chodím z Libně pěšky do Medmong kanclů. Tak to jsem se mohl stavit, já jsem úplně zapomněl, kde jsem jednou přespával. Kde mě atakovala Daisy. Máš pravdu, no. Příští měsíc budu 100% v Praze. Stavím se tam, než pojedu do Friedlandu na jeden den asi. Takže, že přestáváš pít, že chlastáš birel? Ano, přestávám pít alkoholické nápoje. Tak, podíváme se tady na tu reputaci teda. Tady máme management, ne, income. No pepperoni pizza, no wassermelone. Once you have 50%, můžeš kupovat elektroniku, jasně. You don't have, you will get minus 3. To je úplně zbytečné. Tady fakt potřebujete úplně všechno mít nakoupeno, aby byli spokojení. Aha, já tu mám věci! Tam je sklad! Já jsem si říkal, že tu není sklad žádnej.
už to nejsi ty bez alkoholu. Doslova jsem včera pil. Doslova jsem včera pil. Vy hledáte jenom výmluvu pro to? Proč se váš život změnil? Ale. O, tak voňavé. Zdravíčko Natálko, jak je na Kostarice? Závidím, madam, závidím, že si užíváte. Já tady musím tvrdě makat, jak můžete vidět v krámu. Zatímco vy si krásně užíváte. Dáme to k plenkám ještě. Tak. To můžeme dávat i nahoru úplně, no nemůžeme. Máme to tady. No jasně, zase minus 100. Tady už prostě se neuživíte v tomhletom světě. King of Retail, můžete prodat PC, sestavy, mobily, tablety. To zní lépe než tato hra, no, Pep Dole, popravdě. To zní mnohem lépe. Tak, prodala si nějaká ta čokoláda? Zakubišová. Dona na dovolenou. Já, streameři si nemůžou dovolit dovolenou. Streamer, jakmile má týden day off, tak to je konec. Já jsem na dovolený nebyl nikdy v životě. Tak, to bychom měli. Tak. Máme už tady něco ready. $80 jenom. Zapracuj na svých prodavačských schopnostech trošku, takhle by to nešlo. Aha, odešel, protože nemáme žádnou okurku. Na co to potřebuješ, frajere? Uděláme se, tady jsou car parts. Tady budeme muset ještě nechat opravit auto za chvíli. Tady, a proč tady prší? Tady to vypadá jak v Azerbajdžánu. Je tu krásně, akorát mi za okny řvou ve 4 ráno opice. To je nádhera. Já si nedokážu představit nic poetičtějšího, než být probuzen ve 4 ráno za doprovodu opičí symfonie. Tam okamžitě chci. Co tady ještě? My tady taky na sídláku řvou opice, nic se nezměnilo od Česka. Ne asi. Jo, treat yourself $100. Jo, to asi když máte... Třeba když se dlouho nevymočíte, tak musíte tady utratit stovku, jasně. Tools! Můžeme prodávat tools? Tady by byl Vojta jako doma. Čus, co máš? Doly? Hovno. To jsem si fakt koupil tohle za $150. Tím můžeme přenášet více bene najednou. Tohle za $150, já se fakt posedu. Nemáme hovězí vývar. Musíme si vydělat teď na lednici. Ach jo. Dolly wants a cracka. Jo, Dolly. Jdeš do skladu. Já myslím, že to vůbec nevyužiju přece. To je doslova jediná věc, step card. Jo, jasně, když potřebuju něco na vyvýšené místa dávat. Nevím, podle mě to nikdy nevyužiju tady tuhletu blbost. Proč si to kupoval? Protože jsem nevěděl, co to je Dolly. Já znám akorát Dolly Buster. Vždycky, když mi řvou cigáni pod oknem, připomene mi to jistý začátek jednoho filmu od Kubricka. A taky ti hážou kost a je to a bude, je tam potom skvělej cut, skvělej střih, jako ve vesmírné Odyssey. Kartičku máte a bodíky sbíráte. Já mám rád opičky. Opičky jsou čistá stvoření. Dal včerejší donátor refund? Jasně, že nedal. Czech Game Hunter je ověřený tutový muž. Ten by refund nikdy nedal. Je to kryptobaron. Je to těžce pracující člověk.
někdo hází kost, někdo šíšky na střechu. Jsem se nepodíval, jestli tam byl ten 4-korunovej donate, který mi prý nechali. Ale to byly rány, ty vole, já nevěřím, že to byly šíšky. Prostě kde teď najdete šíšky? Tady. Podle mě to prostě byly kameny a oni dělají, že to jsou šíšky. Ale nebojte se, už jsem je naprášil zbyslavickému řezníkovi. Oni skončili ve Zbyslavicách. Já jsem jim napsal, ať radši chodí kanálama. Ať tu jejich bílou hlavu vůbec nestrkají ven, nebo skončili. Prostě to se nevyplatí dělat na vesnici. Prostě ti skončili. Ti budou chodit kanálama. Nebudou se mnou vyjebávat s Donem Melichárem. Já ti budu házet na střechu monster, jestli chceš. To je ještě horší. Tak, počkat, co teď? Musíme zarobit love. A koupit si... Za kolik tam bylo nejlevnější? Myslím, že za $500 byly nejlevnější tam ty mrazáky, pokud se nepletu, ne? Perfektní, kolik tady máme ještě tak věcí? Tady máme ještě tak 50 věcí. No, to víc. Tak 70. To můžeme ještě tak minimálně litr zarobit. Dnes mám splatit dluh. No, co se stane, když to nezaplatím? Bude ten můj zaměstnanec vydělává $50 denně. Což je adekvátní docela. Stovečku. Máme to vyřešeno. 50, jo, dobrý. Máme to vyřešeno. $50, no. To je adekvátní. V Americe by se moc neuživil, ale vzhledem k tomu, že tady žijeme v Azerbajdžánu, tak to asi jde. Čus, pane Smrádek. Moc práce v mansionu. Pohodička. 71. Musím. Musím počkat, až budu mít 5 kilo. Ignor odmáši. Nikdo Mášu neignoruje. Dneska chytli na Břesině týpka, co junkoval mobily. Sám jsem byl u jednoho incidentu, jak starší paní ukradla mobil z podlehátka a ona byla opodál a všimla si toho. Strašní junkeři. Já jsem měl teď podobný incident na Stodolní v sobotu, ale to byla moje chybička, že jsem ho ztratil. On mě ignoruje. Máša má nosánek nahoře prostě. Od té doby, co je Vojtěchův moderátor, víš, jak předtím byl nikdo, úplný hovno, a teď najednou je moderátor nejslavnějšího Čecha. Jo, jako to změní člověka. Počkáme, až se to vyprodá. Až se to všechno prodá. Koupíme mrazák a věci do mrazáku. Doslova Mášův pík slávy byl u retardů. Počkat, Máša byl v retardech? Máša se zná s Vojtěchem tak dlouho? Máša byl v CSGO retardech, to ani nevím. To si vůbec nepamatuju, že by tam byl? Jo? Takže oni se... Ty vole, jak se seznámil Vojta s Mášou? To jsem nevěděl, že ta story je tak dlouhá. $58, já se jdu pojádat do furniture, jestli už si tam nemůžu něco koupit. Jo, Vojta si vždycky udržoval mladé zajíčky ve svém okolí, Máša Zmrdus. Tak Zmrdus byl prostě vlez do prdelka na streamu, ne? Tak se stal moderátorem, ale že znám Mášu tak dlouho, to vůbec nevím. Co to je? Já nevím, na co mi je ten smartphone. Nemůžeme si třeba pak, když si koupíme mobil, nemůžeme si pak objednávat věci skrze mobil? Taxi. To je úplně k hovnu. T-
To je úplně k hovnu. Ten mobil byl úplně zbytečný. Ukáž ten šťavnatej lore. Mášovi mužné výkřiky. Jež to píči, ty kuláko! Kurzo, jo, Kurzo, pojď! O, oh, rank up! Rank up! Rank up! To byly takový zvířata. Ty vole, co? To si děláš v prdel! I'm girl on a fire. Co se dělá? Já tam jdem, dobře, počkej. Oni sedí, vole. To si vůbec nepamatuju, že se znají tak dlouho. Já se dneska zem Vojty na ten lore. Tady mi to můžeš dát. Párky zase. Která byly výborný, tam ty. Chuji. Jsou dobrý párky, jsou dobrý. Vůbec se nepamatuju. Tak, co ten Vojtíšek? Zapl už dneska streameček. Jsem po druhý dávce vakcíny, relaxuji se svým kamarádem, možná bude bolehlav a kratší stream. Nevadí, Vojto. Nevadí, jsme rádi za každou minutu s tebou. Customer has left, no burger. Zmrdu si, já pro tebe ty burgery klidně příště koupím. Tak. $59, já si dopojím na ty mrazáky. Možná tam byl jeden, pokud se nepletu, jenom za $250, ale možná kecám. Dneska nemůže pít, to je dobře, já si dám jenom jedno pivo dneska. Já jsem neplánoval taky dneska stream, protože já absolutně v těch vedrech nemůžu dýchat v tomhletom podkrovním pokoji. Prostě ty podkrovní pokoje, tady se absolutně nedá dýchat. Tak, nemám tam vzadu ještě nějakou bednu, tam byla ještě nějaká červená, jdeme do furnitury. Elektronik, tady musím doprava. Na zeleninu seru, ale ta je taky potřeba pak hodně nakoupit. No je nejlepší koupit od všeho tak 20 kusů hned, ať máte klid. Lechová střecha, jak by řekl Resto. Rest by řekl, co jsi kokot? Ty Čechuň? Ti jebe. Nech ti nejebká, bračko. Tak. Já čekám, kdy Rest konečně udělá nějaký stream s českým streamerem. Já čekám, kdo s ním udělá jako první ten legendární collab. Tak, furniture shop. Dobrý. Čo si blazon? Já si tu popijím jiný Jägermeistera. 750, jasné. Cake fridge? Proč bych chtěl cake fridge? Tohle stálo kolik? 2 no, litry. 700. Takže mrazák nejlevnější je za $750, jo? Za $750 nejlevnější. Ne, za 300. Ne, počká, to není mrazák, já jsem idiot. To je takový... To si můžete dát pěkně do strany obchodu, to je docela dobrý. Elf on a shelf. Jotaro, 21 měsíců mezi námi. Díky strašně moc, Jotaro. Za krásných 21, děkuju šéfíku strašně moc. Velice cením. Mua. Na zákusky lednička, vím no. Kde my jsme skončili v tom Dead Islandu? 750. Rezral s Mikenem Sea of Thieves? Fakt. No nuts? Nemám tam, nebudeme tě nutovat, no. Nute! Využili juice machine, to je dobrý. Juice Jerry, mám párky z ohně. Mamka opékala s tatou.
tak mi vždycky opečou párky. Krásný život. Tak. Žádný salátový dressing, já se z nich fakt poseru. Mám jít nakoupit nějakou zeleninu? Asi nakoupím nějaký ovoce. Nemám. Počkej, já jdu dom. Párky z konzervy. Tyhle, to jsem žral jako malý. Jsem je miloval, nevím proč. Já jsem v dětství miloval úplně ty největší shity. Kůže na paprice od Vitany. Jsem si dělal pětkrát týdně. Takový ty moravská klobása z fazolů od Hame a podobně. Tak, co je dneska, co má, co je dneska, co jaký ta, počkej, proč to tady nemůžu dát, tak, půjde na střechu. To nedám, jak se prodá barák, kupuju grill a čekám tě na Big Black Cock. WTF, Jerry? No tak to, tak si kokot, no tak to k tobě nejedu na Big Black Cock. A to jako kdo tam bude? Kupujeme papriky. Tomátos? Ty vole, těch je. Ty vole, my máme tomátů. Uf, překlep, barbecue, no jasně, Jerry, no jasně. Doslova. Si právě zavřel, než jsi přišel na stream nějaký Big Black Cock porno, tak to máš ještě v podvědomí, že? Já tě znám, Jerry, já tě znám. Co plánuješ do budoucnosti nejen s Twitchem? To je dobrá otázka, ale rád bych na ní měl odpověď, ale bohužel nemám, protože já jsem se naučil ze svých životních zkušeností, že je lepší neplánovat. Tak počkat, drinčík dáme tady. Tady bychom mohli mít aspoň zeleninku. Moje plány do budoucna, no. Samozřejmě. Jak to říct? Plány jsou, ale samozřejmě se nečeká, že se všechno vydaří. Takže radši nebudu říkat moje plány, protože když se pak nevydaří, ať se mi nesmějete. Takže radši nebudu nic říkat, protože vy mi to pak budete připomínat neustále. Takže kdybych vám teď řekl, že čekám, až bude Bitcoin 100k dolarů, tak vy budete... Melíšku, ještě není 100k, co? Ještě není 100k. Tak. Dobré, rajčátka. Krása. Ty vole. Tenhle stůl je na to jako dělaný. Tohle to jsou normálně farmářský trhy. Všechno organic, vegan, eco-friendly, negeneticky modifikované, posvěcené Dalajlámou, všechno. Všechno. Lepší už to prostě nebude. Doslova tento rok byl peak Bitcoinu a už nikdy nový nebude. Jo, protože Bitcoin se dá předpovídat lehce. Jo, to známe. Jediný, kdo zná odpověď, je Bitcoin Kryptoman. A ten už tady nechodí. Tak, jdeme domů,
vezmeme výplatku. Myčky 56. Jedeme dům. Good sausage. Jaký máme plány s naší večerkou? Jako máme tam hodně zbožíčka, co se musí vyprodat, doprodáme to. Kurně, já mám docela vysoký hunger. Jsem si měl zajít ještě na párek. Jsem si měl skočit na párek, ale smulička, tak uděláme aspoň základní potřebu, snad se to nenavýší během spaní. To by bylo unlucky. Unlucky. Prosím, ať neumřu hlady. Nemusíš odvádět na něj, když prodáš za méně, než jsi nakoupil. Ne asi. Když nemáš profit, nemusíš danit další prachy. To se vyplatí. Snadný prach. To mě nenapadlo. To mě nenapadlo. Prostě, když nevyděláte vůbec nic, tak nemusíte danit. To je geniální. Proč mi to nedošlo nikdy? Slapy, díky za zbrusu novýho saba. Vítej tady mezi námi, šéfíku. Rád tě tady vidím mezi námi. Velký potlesk pro tebe, šéfe. Velký potlesk pro tebe. V Anglii mají přece 98% daň. Podle Bitcoin kryptomana, ano, no. Bitcoin kryptoman už bude vždycky legenda na tomhletom kanále. Vždycky na toho si vzpomeneme vždycky. Absolutní legenda, teď chodí Kirkosovi. Mu radit s Bitcoinem. Nemáme kuřecí vývar. Tak si ho uvař doma! Prostě ti amíci si kupujou normálně v konzervě i kuřecí vývar. Doslova nejjednodušší polévka. Běž si ho udělat doma. Aďa z kotelny je true legend. Ada, doufám, že přijde zase na stream někdy. By mohl. Tak, počkat. Ne, coffee sticks? Coffee machine, potřebujeme 750. Tady na hovno, že teď prostě musíme čekat, no. Musíme čekat. Nic jiného nám nezbývá. Aďa z kotelny je legenda, no. Dáme to tak na sebe, ty jablka. To nebude nikomu vadit. Tak. Nádhera. Taková hezká pyramida. Tak. Podívejte se na tu krásu. No tak. Tam nejde. Dobrý. Neboj se, až bude grilovačka, tak bude nějaký steak. Wagyu, Wagyu. Ten stojí kolik? 2000 kilo? Zdar, zdar, můžu se ptat, jaký máš vzdělání? Dělám průzkum do práce. Maturita. Maturita, formalita, ale hlavně vysoká škola života. Zapiš si tam do té tvé studie vysoká škola života. Jestli to tam nenapíšeš, tak vůbec mi ani nezmiňuj. Té práci, pokud tam nedáš vysoká škola života. A práce v Durexu v Los Angeles. Tak, High School Musical, ty vole, High School Musical, to ze mě taky udělalo pořádného muže. No dobrý, nevělíšku, tři. Čus, JSPHFR, díky za 3 měsíce mezi námi, šéfíku, moc si toho vážím. Willkommen, willkommen, dobrý den, děkuji moc, šéfe. Tak, máme strašně moc ovoce. Farmářský trhy vyloženě, říkám. Na ovoci se dá dát pořádný profit, ale tady už jako...
Nevím, jestli nebudu muset udělat ještě jeden velký nákup předtím, než koupíme mrazák. Lidé, co disujou High School Musical. Lidi, co disujou High School Musical. Tak pro vás tady mám jednu překvápku. Kolik peněz tady utrácíte za všechno. It's easy. I know you can, not the chance, no. Tak, čím více budete nadávat na High School Musical, tím více sex tohoto legendárního filmu budu pouštět. Je to na vás, co si vyberete. This rovná se písničky. Tak, počkat, máme $209, to je hrozně málo. V této hře se vůbec nikam neposunete. ATM? Zvířata bychom mohli si koupit na farmu. A co je tohle? Exporting company, nějaký tajný, nějaká kokaina? High School Musical je sračka. Ty čuráku. Ty čuráku, co jsi to řekl? Everybody's always talking at me. Everybody's trying to get in my head. I wanna listen to my own heart talking. I need to count on myself instead. Don't you ever lose yourself to get what you want. Don't you ever get on a ride and wanna get off. Don't you ever push away the ones you should have held close. Did you ever let go? Did you ever not know? I'm not gonna stop that. Se prodává tady. I'll give it all I got. That is my plan. Jdeme na burger. Jdeme na burger. Burger. Já můžu prodávat burger. Kolik věcí tady můžete kupovat v té hře, to je strašné. Máme si ho na střechu, tak. Humorný fakt, Zac Efron to ve skutečnosti nespívá, neumí zpívat. Fakt. Tak to je dobrý. Tak to je dobrá zpráva pro mě, že můžu být herec, když neumím zpívat. Já jsem vždycky myslel, že herec musí umět tančit a zpívat, já neumím ani jedno, takže pořád můžu být herec. Tak to je skvělý. Jsem netušil. Jsem netušil, že to nespíval. Docela slabý kus. Tak, jsme zpátky v Meldově samoobsluze a máme tady opravdovou specialitu. To mi utrhnete pro ní ruce. Burger! Tak, doufám, že si někdo koupí burger. Slapy do prdele práce, díky za 501 bitů, šéfíku.
Díky strašně moc za takovou obří pecičku tady bytovou. Děkuju, šéfe, děkuju strašně moc. Klaun nebo herec, díky, už je to jedno. Klaun je herec, klaun je herec. Burger. Melda Musical Stodolní Edition, ano. Dej mi ještě panáka, dej mi ještě panáka, nebo dostaneš klepáka do hlavy. Přesně tak. Tak, ale máme problém. Dochází nám věci. Dám si ještě panáka. Co tě táhne tak do té Prahy? Už nic. Už mě tam netáhne nic, když jsem se včera díval na ceny nemovitostí. Veda, že bych mohl bydlet v tvém mansionu, smrátku. Říkám, nemůžeme vzít tohle? Bolt. To je na bolt? Jako táhne mě ta kultura, že tam se pořád něco děje. Je tam vysoká koncentrace dobrých lidí, s kterýma se dají udělat nějaký projekty. Prostě tam nechcí plpes, ale zároveň já mám rád jak klid na vesnici, tak prostě i to živé město. Ale radši bych asi žil na vesnici teď momentálně a čas od času si do té Prahy zajel. To si myslím, že je přijatelnější a lepší. DBDčko, občas si to zahraju na streamu. Abych mohl bydlet v Praze, to by tady musel Czech Game Hunter chodit každý den pomalu. Nebudeme mít na výplaty zítra. Co vesnice kousek od Prahy? To je ideální, ale pořád ty ceny jsou dvakrát větší než vesnice u Ostravy, že? Praha kolín nedohoním. Já jednu dobu šel kousek od Prahy, nikdy bych se nevrátil. Jo, 5 kilometrů od Prahy, to zní dobře. To zní dobře. No chocolate milk, já se z nich posedu, fakt že jo, to jsou takový idioti. Co je tady nejdražší? Nutty chocolate. Díky slapy, díky ještě jenom moc za 500 bitů, šéfe. Dáme si nutty chocolate. A už nemám peníze. Mokré psídlo. Tak. Welcome, welcome. Pepper? Pepper? Ty vole, pepper za 24? Tak to si papriky za 24? Pomeranče za 24? To si strč do prdele. To nemůžu, tam už mám papriky za 26. Tak. Představ si, že ti je 10 a posloucháš strčky jako High School Musical. Tak oni to pouštěli na Jetixu, vždycky reprízy. A ještě tam byl film, který pořád pouštěli, jmenoval se, to si pamatuju dodnes, Máma stávkuje. Máma stávkuje byl dobrý film. High School Musical, Kasper tam často běžel na Jetixu. A ostatní filmy mě tam nějak nebavily už. Tu v Praze nic stejně není, abych do Frýdku místku šel hned zpět. Počkat, já bojím Jimsy, to mi nějak nesedí. Ty říkáš, že v Praze nic není a že bys radši do Frýdku místku? Záleží asi, co vyhledáváš, no. Asi záleží, co vyhledáváš, ty vole. Jako, že by v Praze nic nebylo, mně přijde právě, že nikde nic není, kromě Prahy. Už jsem zase curát. To je dobře, duchu. 30 měsíců mezi námi. Absolutní El Diablo. El Diablo. Díky strašně moc, šéfe. Díky duchu za 30. Maras, jak dlouho už tady streamujeme. A nemáme žádný náznak zastavení. Nezastavujeme. Ty vole, tady to psídlo mi připomíná pražskou šunku. To bylo v podobné konzervě, pražská šunka, to byla absolutní delikatesa. Bet on it. Ale Vanessa Hudgens umí zpívat. Vanessa Hudgens měla i solovou kariéru.
Jakému pití dnes holduješ? Já dnes šampáň, sice brut, ale když nemáš na výběr v lednici, brut šampáň nesnáším, no, sucha. Já jedině demisek. Je chutná nejvíce demisek moet. A nebo takovej ten bílej moet, tak imperial, nebo nějak tak se jmenuje. Piju Birelli, ale dám si jedno pivo na uvolnění. Jsem v nějakém napětí dneska, takže si dám na uvolnění jedno pivo. Pokud vyhledáváš skinhead party, ne asi. Lepší byl Supermax a bojíte se tmy. Supermax, tam byl Kevin, Kenan a Ken. Kenan a Ken, to si pamatuju dodnes. Kenan a Ken je super komedie. Ken a jeho oranžáda, kdo si to pamatuje? Kenovu oranžádu. Tam byly fakt jako keks hrozný. A Kenan a Kel, jo, Kenan a Kel, ano. Kenan a Kel. A bojíte se tmy? Si pamatuju, no. Jaj, zas elektrika, nemám peníze. Nemám peníze. Už mám a hodně peněz. Kolik stojí elektřina? Dá se najít někde Kenan a Kel? Hele, hledal jsem to s českým dubbingem a nenašel jsem to jenom v původním znění. Jenom v původní znění. Bohužel no, taky jsem to hledal v CZ dubbingu a bohužel nenašel. Takže z peněženky 100 páďo do banky. A z banky 100 páďo na kreditku. Tak. Dobrý. Tak. Máme 400, teď asi fakt stačí už vyloženě počkat a koupit ten mrazák, ať máme více produktů a pak zase koupit úplně všechno. Svat, no, je tam těžkohodněnec. Zákazník odešel, jako, sorry, ale ta reputace, to bude trvat kurevsky dlouho. Talk to Jabber? Už mám kecat s Jabberem. Já si ten počítač asi prvně musím koupit. Nechceš spíše koupit ten kávovar? Hele, tyhle ty věci... Asi jo. Asi koupím ten kávovar. To je nekonečný příjem, víte jak ten kávovar, takže... Ale mně přijde, že ty noviny a ty juicy si vůbec nekupujou. Ale když budeme mít ještě ten kávovar, tak budeme mít hodně pasivních příjmů, protože to nemusíme doplňovat. Takže to mi přijde docela fajn. To mi přijde docela fajn, takže mohl bych to koupit. Dej si na půdu pár kytek a hned půjde ten výdělek. No, to by byl dobrý přivýdělek. Tady je ty zvířata vám možná zadarmo pak můžou vyprcávat nějaký vejce, možná pak na porážku maso. Pasivní příjem, no, pasivní příjem. Já když se dívám, tak ten lip sync, prostě ty post-synchrony jsou hrozně špatný. Prostě ten lip sync dělá hrozně blbě, ten Zac Efron. To jde poznat. Jako jasně. Ve filmech taky, prvně to naspíváte a pak děláte akorát lip sync na to. A ten lip sync tady absolutně Zac Efron nezvládá. Tyvá, to je stejně šílené, jak jsme si v dětství mysleli, že to je absolutní frajeřina. Úplně skvěle natočený film a přitom taková sračka plná chyb. To je neuvěřitelné. Adam Kajumi svý doby. Ty vole, kéž by byl Adam Kajumi aspoň trošku jako Zac Efron. Zac Efron je aspoň trošku dobrý herec, aspoň. Ale jestli Adam Kajumi celou dobu třeba tu svoji demenci hraje, tak jako to bych ho potom pochválil, jakože možná ještě lepší herec jak Zac Efron. To je jako o tom žádná. Teďka nějakou novou adaptaci, to vůbec nevím.
Odkud je ta hláška snadný prachy? Váška, superhrdina. Ježiš, nemáme čaj z růží. Unlucky. The rain has healing energy. 24, potřebujeme 500 a koupíme kávovar. Máme 500, půjdem kávovar. Nebo espresso machine. Sandwich za 650, ne, dáme coffee machine. Už tam je coffee machine a pak espresso machine. Můžete mi vysvětlit rozdíl mezi coffee machine a espresso machine? Jako coffee machine nedělá espresso, nebo co? Šubachala, nebo šubacha. Káves, čaj, horká čokoláda. Pěkný to je, pěkný. I'm singing in the rain, just singing in the rain. Je dobrý čas teď na trošku ultraviolence. Tak, savneme si to a už počkáme na toho Vojtu, už by měl jít snad každou chvíli. Měl, abych Vávrovi mohl ukázat. VTF, Vojta má top dono od Blice 7000 dneska. Ty vole, doslova, streamuje 3/4 hodiny a Vojtovo top dono je 7000 už. No já se asi poseru, fakt že jo. No tak to je zabiják. Já si skočím pro to pivo, chat. Skočím si pro pivo. Ukáž, smrdí můj krígl. Smrdí jak hovno, protože jsem ho týden nemil, ale to nevadí. To pivo to vydezinfikuje. V tom pokoji se absolutně nedá dýchat. Nesmíš si do něj utírat kaďák, ale co? Zase humornická nálada dneska? Máte dobrou náladu? To je dobře. Tak. Chat! Nezapomínejte. Na real díku, tyhle ty krásné Ligan Kriegelsy, nezapomínejte. Ne, $63 už si získal, nice. Nezapomínejte na to, prosím. Prosím, nezapomínejte na moje Flygun Kriegly, protože ještě jich je tam hodně na prodej a Real Geek řekl, že když se nevyprodají ty Kriegly, když se neprodá všech 200 kusů, takže už mi nikdy neudělá žádný merch. Takže... to musíme vyprodat, aby mohly být další trika. Tak, chápete? Chápete? Megafon metlo, zaří klimu. Nechci klimu, ale fakt se tu nedá dýchat absolutně. Ty vole, teď ne. V sobotu, jak jsme byli s Barčou na pivo, tak já jsem měl prostě šílenou žízeň. Ta ženská servírka přinesla pivo. Já jsem to do sebe dal, vyklopil jsem to a jak šla zpátky,
tak jenom viděla ten půl litr a byla absolutně v šoku. Absolutně v šoku. Jestli ty náhodou nekecáš, já nikdy. Nikdy jsem vám nekecal. Nikdy jsem vám nekecal, čet, přísám. To nejsem já neumím lhát. Tak. Já mám takovou divnou vlastnost, já vždycky, když lžu, tak se mi postaví, tak to lehko poznáte, že lžu. Tak. Já jsem jako stří veteránů, ta, co jí naroste nos, mě naroste něco jiného, když lžu, no. Ne, to byl Pinocchio, to nebyli tři veteráni, já jsem kokot. To je tam ten frňák rostl automaticky. To byl Pinocchio. Jsem si to spletl trošku, take sorry. Tak, klasická trojkombinace. Srát, umít, spát. Pořiď dickcam, ať víme, jestli lžeš. OK. To zní dobře. Můj rekord na Kriegel 11 je 6,9 vteřiny. Tu někdo lepší rekordman? 6,9 je fakt dobrý. Uděláme dneska chat, uděláme taky dneska stopku, ale musí to někdo stopovat z vás. Ale teď už jsem si dal jedno, takže... Jako tohleto furt, jako mohl bych to dolít a zkusit to, ale teď už jsem si dal trošku. Já měl necelý 4, no tak vy jste zvířata, fakt. Já měl 0,9, aha. A není tady někdo v záporném čase náhodou? Nenajde se tady někdo v záporných časech? Už se tam objevily ty FPSK, ta odezva. Nevezmeme něco, když už jsme tady, nějakou zeleninu? To bylo, když frčela Beer Challenge. Ne, asi to si pamatuju, jak frčela Beer Challenge. Pamatuju moc dobře. Vysoká cena. To je ale levné, to se nebude prodávat za moc. Vezmem zase papriky. In Soviet Russia, beer drinks you. Neříká Vojta, že je náhodou strašně unavený. Jako mi nepřijde unavený, když má už zase klasicky hodinové intro. Já toho kluka zabiju jednou. Mě by zajímalo, kde my jsme teď momentálně v tom Dead Islandu. My myslím na konci... My jsme na konci... Třetího aktu? Co takhle dát pivo rukýho Edwarda? Skvělej nápad. Skvělej nápad, čet, jako vždycky. Magnifik. Tak. Dej tam papriky. Papriky. Ne, to nevypadá dobře. Nemáme milš. Nemáme milch. On chtěl dělat muskatnus. Muskatnus, Hermila. Co udělat beer challenge? OK, chat, když vypiju půl litr z kríglu pod 10 vteřin, tak mi dlužíte 50 sabů, OK? Uděláme beer challenge. Já čekám železobetonovýho rumburáka. Co je železobetonový rumburák? Biscuit. Když nedáš pod 5, tak dlužíš 50 nám. To nedává smysl. Je tohle ten pohledný streamer? No samozřejmě, podívej se na můj klobouček, to poznáš hned, kdo je tady gentleman, ne? Bender dal 4. Vle, abyste to dali za 4, tak nemůžete mít záklopku přece, ne? Nemůžete mít záklopku. Chocolate milk. Stovečka. Dlužím jenom 8 stovek. Pak si vezmeme další půjčku hned.
a vybavíme si to nějak hezky. Prostě nedáš nějaké prachy do banky, jak neplatíš loan, ale tak ten loan musí zaplatit tak či tak, to je bez úroků, to je v pohodě. Proč si nikdo ještě nekoupil burger? Tady, halo, burger! Mě nechtějí burger nikdo koupit. Tak. To je příšerná hra tohleto. Protože byl na dešky, tak už není burger na dešky. Nemáme lilek, ach jo, ti vegani. Na co potřebuješ lilek? Na co jako potřebuješ lilek? Co ten Vojta dělá? 8K top dono od Last Gameplayce už tam má. No mně je zle. Takže to bude nějaký hub. Ty milionáři jsou bohatí, jsou bohatší. Nadšen, live service jsou moje oblíbený. To už vidím na day one Ubisoft store, kde si budu moct koupit nějaký zlaťáčky a nějaký duhový plachty na svou vikingskou loď. NC, díky za 17, děkuju. Luky, díky ještě jednou za to líťo. Cyberpunku, díky za 22, děkuju. A no nic, jdu se podívat na Reddit a jdeme pak za Melicharem, ať něco no taky konečně, zavrát. No konečně, ty vopiča, jeden chlupatej. Víte, chat, já jsem vám to říkal, že kafe nikdo nebude chtít. Kafe prostě nikdo nechce. Že nám dochází zboží docela. Reddit je tak na hodinku, to zvládne rychle. Už nám dochází zbožíčko, veškeré. Ty vole, já se vidím v odraze. Čau. Se vidím v odraze otevřenýho okna. Zase všichni tady chtějí čaj z růží. Ready na hodinku klasicky, no. Klasičen, klasičen. Tak, počkat, co tady, máme 21 dolarů jenom. Ty vole, ta zelenina fakt jde na dračku, to se mi líbí. 166. No, chtělo by to udělat jeden pořádný nákup. Zeleninu tady máme. Musíme na jeden normální nákup, počkáme tak na 5 kilo. Až to všechno prodáme. Až to všechno vypiju. Fernetem to zapiju. No, to všichni znáte. Čer, musíme hitnout, už zase 700 subs, tak neděláme ostudu na českém Twitchi. Doslova 700 subs má každý šupák už dneska na českém Twitchi a ani my, kteří se tím živíme 10 let, nemáme 700 subs. Až to všechno vypiju, pernetem to zaliju. Že bych šel nakoupit něco levného. Ono se vyplatí koupit ty dražší věci, podle mě. Ale zase potřebujeme reputáciu. Potřebujeme koupit úplně všechno. Tady, proč nikdo nekupuje Nutty Chocolate? Nutty Chocolate. Tak. No frying oil. 98, 260, nakoupím za to něco, ale jo, jedem do krámu. Jedem do krámu. Koronavirus, koronavirus, dám si gambrinus. Nemáme opalovací krém, na co vždyť prší? Jede do Chorvatska určitě. Nechápu tady, nechápu smysl týhletý hry, že tady můžete kupovat burgery a pici. Však to se hned zkazí. Deštníky tam nejsou, bohužel ne. Sleduješ někdy Tour de France? A, nebaví mě to. Já mám radši Tour de Pape. Tak. Dark chocolate, to nic. Vidíte, kolik je tu věcí? Jak si máte udělat nějakou reputaci, když musíte mít od každý věci trochu... To je prostě mouka. Mouka je levná. Koupíme zase tyhle ty. Ne, to je high price. Koupíme pasta. Pasta. Bleach, bělidlo, ne, to je high price. Softener, to všichni chtějí tady na ruce.
Protože tady je to samej metrosexuál. Kde máme? Toilet paper. Jasně, toilet paper. A je ještě něco za po 36 dolarů. Cornflakes, high price, high price. Good price, ale na to nemám peníze. Mouka 33, beru. Beru. Tak. Koronavirus, koronavirus, dám si gambrinus. Až to všechno vypiju, fernetem to zaliju. Koronavirus, koronavirus, dám si gambrinus. Tak. Furnitury, já nechci do furnitury. Nemůžeme do furniture shopu s 3 dolary. Dobré. Bedny drží. Máme rádio? Nemáme rádio. Nemáme rádio, takže si musíme pustit něco jiného. Pepperoni. To je, co to je? Jaký tam jsou ještě bangry z High School Musical? Já už si to nepamatuju. Co bylo za liriky? Kámo, to jsou nejhorší liriky, který jsem kdy slyšel asi. Vetec! To mi poser. Dobré liriky, no. Lepší liriky jsou už jenom... A jed plodí další jed. No to si píš, Jerry.
Ta naše hospoda, od zora od spoda, to je dobrý zařízení. Michal Tučný prodavač. Michal Tučný. Vole, dneska byl Fety Pilou na DVTV. Kdo se díval, chat? Já radši ne. Ne, asi radši si pustíme něco lidového. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkné zařízení. Polívka hřeje se, hostinský směje se, že mu pivo dobře pění. Ta naše hospoda, od zhora, od spoda, to je pěkné zařízení. Polívka hřeje se, hostinský směje se, že mu pivo dobře pění. Ve sklepě jsou čtyři sudy, sudy, dva jsou lichý, dva jsou sudí, sudí. Pivo stoupá nahoru do našeho bachoru. Pivo stoupá nahoru do našeho bachoru. Ach, táto, tatíčku, máš doma matičku, vlas jak známa, oči jak len. Máš doma dětičky, drobné jak květníčky, vyjdi, táto, z hospody ven. Ach, táto, tatíčku, máš doma matičku, vlas jak známa, oči jak len. Máš doma dětičky, drobné jak květníčky, vyjdi, táto, z hospody ven. Na peci jsou čtyři děti. Děti! Mohl bys jim vyprávěti třeba o mládí a o vojně, potom usnou pokojně. O mládí a o vojně, potom usnou pokojně. Jo, ty vole, děcka usnou pokojně po tom, co uslyší, jak byl táta na vojně. Normálně. 24 hodin v kuse jsem tam musel loupat brambory, potom jsem šel na 20-kilometrový běh. Řvali po nás neustále, říkali nám, že jsme chudí, hnusní pičusové, kteří nikdy nic nedokážou a že půjdeme střílet ty kapitalistický svině a děti. Děti, badge. Děkujeme, tatínku, to byl krásný příběh, teď se nám bude spát tak hezky. Tak. Olívka hřeje se. Vojně. Do naší hospodky vedou jen tři schůdky. Že já tam raz, dva, tři jsem. Z té naší hospodky schody. Prej, taky pověz mi ten z prasečáku z JCD, beč! Harmonika hraje temce písničku divnou. Nejrůznější existence přistomí. Člověku jak je tam zachumlaná ta holčička. Táto, pověz nám znovu ten z prasečáku z JZD. Grrrr.
No, jsem na Discordu, Vojto. Nazdar, kamaráde. Čus, Pavle Fišare. Voda, Melkare, čemu se tam tak kurva směješ? Ne, tady je, jak je ta písnička, ta naše hospoda, tak tam zpívá pověz příběh o vojně, ať dětičky spí pokojně, tak jsem říkal, no to určitě, ty vole, když tata bude vyprávět to peklo z vojny, tak určitě usnou pokojně a labuťák dal badge. Pověz nám znovu, prosím, ten svrasečáku z JZD. Jo, já přemýšlím, jaký badge, a samozřejmě zase je vysmátej z nový emote mety Bad G, no jest. Tak, Melikare, slyšel jsem, že dneska hrajeme Award Winning Zombie hru, kterou si v roce 2011 označil recenzí nejlepší zombie hra, kterou jsem kdy hrál. Ano, to stále platí.